walking down the street like an alien. They say time will heal, but I don't have patience. You packed your things, now we begin the erasing. All the memories slowly start to fade in. The days move so slow, I know I gotta go. But I can't get anyway. Cause I'm still in love. My phone, I don't wanna face it. Everything feels wrong and there's no replacing. What we had is gone and it's all too late. And I'm better off, but I can't deal with this aching. The days move so slow, I know I gotta go. But I can't get anyway. Cause I'm still in love. And I
keep on telling lies. That is how we stay alive. So you know that I don't mind about what is wrong and what is right. They keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. They keep moving. Krásný večer, dámy a pánové. Ahoj, ahoj, ahoj. Všichni vás tady strašně moc vítám. Máme úterý 27.2021. Svátek má Ilja a Eliáš a já doufám, že jste měli lepší den než já, protože dnešek byl šílený. Tu, Maneku, děkuji ti za tvůj follow a zdravím tě na Slovensko. Krásný večer, díky, díky. A zdravím tady vás všichni. Takže ahoj, Zajíčko, Dosty, Eremko, Trutu, Tare, Lamerko, Imiči, Krtkošku, Trdelníčku, Lazarusy, Smetáčku, Dárky, Pačede, Kukisku, Zdendo, Dané, Jahodo, Konrásy, Dýmkoušku, Mikinko. Ahoj, ahoj, ahoj. A Adonaty, Ouška, díky, Cenky, děkuji moc. A prej, kde se flákám, ty Dýmkoušku, nejseš trošku jako drzej malinko, trošku drzej. Myslím, že tady nejsou přímo špatný rozhodnutí, je to pak a vede k různým cestám a koncům. A já si myslím, že hlavně v životě neexistuje žádný správný nebo špatný rozhodnutí, že jo? Určitě, určitě to tak bude. Vašíku, krásný večer, na tebe jsem málem zapomněla, zlato moje, a Super Mario, čauky, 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 ahojky. Copak krásné copánky, děkuji Kukýsku, hele, nám doma v celém paneláku prostě neteče teplá voda, jo, od rána. A já toho dneska mám víc na srdci, takže, ale děkuju, děkuju. Mám mastný vlasy, tak jsem si udělala culíčky, to tak nevypadá. Fajn, než začneme, jak bude probíhat sobota. Hele, Vašíko, kvůli sobotě, já mám strašně moc práce a připravování a doufám, že to všechno stihnu a zvládnu, protože to chci mít opravdu tip-top a doufám, že budete dobře překvapený s tím, jak to budu mít hezky nastavený a naštelovaný, tak snad to všechno vyjde tak, jak má. Verchsíku, fufí, zdravíčko, krásný večer a ahoj, pozdravujem všetky zo Slovenska. Já si myslím, že tady máme zo Slovenska celkom dost lidí a samozřejmě máme rádi dalšího Slováka v partě, to je naprosto jasný.
Odpověď na otázku vůbec, pokud nebudeme moc blbí. Já si taky myslím, že roboti nejsou hrozbou pro lidi, ale lidi jsou spíš hrozbou pro ostatní lidi, že jo? V tom lidství je to ten největší problém, mám takový pocit. Kavají, Dané. Čau, čau, jste se to říkala dobře. Ahoj, Torb Dermo, krásný večer. Ježiši, co to je nová úprava vlasů? Hele, ty jsi štrzej. Normálně hnedka, co začnu, tak jako Dingo už by potřeboval trošku proplasnout kožíšek, mám takový dojem, že jo? Teoreticky jednoho dne bez tak. Já si myslím, Alenko, že spíš se vyvraždíme dřív, než by nějaký roboti vůbec mohli povstat nebo něco takového, ale tak uvidíme, no. Uvidíme. A co pak tady mám dalšího? Nám netekla 5 dní, tak jsme museli ohřívat vodu na koupel v obřím hrnci. Cože, jde za měsíc půl rok tady. Děkuji moc za tvoje streamy, skvělý tři mnoho. Mnohokrát mi to pomohlo zlepšit náladu a urovnat myšlenky. Pávinko, takže děkuji. Ty jsi úplně skvělá, já děkuju tobě a děkuju za těch 5 měsíců, protože to fakt strašně rychle utíká a pokud jsem ti třeba jenom takhle malinko zvedla náladu, tak jsem strašně ráda. Děkuju, posílám ti velkou zachlupacenou veverčí a zaplešenou pusu. Děkuju strašně moc. Ahoj Miki, Sofinusy, Kajasy a samozřejmě Pávínko, krásný večer. No jako 5 dní v kuse to mě ani nestraš, jo? Ono už včera byla taková jakože relativně studená, tak jsem jako odkládala to mytí hlavy. No a dneska teče celý den úplně ledová voda, takže doufám, že zítra už to bude dobrý. A při nejhorším si dokonce říkám, že snad jako si i přivstanu, aby si jela k rodiči umýt vlasy, než půjdu do práce, protože tohle je ještě dobrý, ale ráno to bude úplně fuj, takový to mastný, takový ty fuj, hnusný vlasy, který by se daly už jenom vyždímat někam do friťáku. Určitě to umíte představit, blablabla. Dnes ti to pristane, vyzeráš skoro jako Choči sestra Vinetua, Nyon Choči. Au, myslíš Rybanu, jo? Rybanu myslíš Konrásy. Děkuju. Nemyslím si, že by roboti sami o sobě byli nebezpeční, ale umělá inteligence, která se dokáže sama učit, tam už hrozí větší nebezpečí. To je pravda, protože už se dá naprogramovat ledacos, to je docela na zamyšlenou duši. A Klobásko, děkuji ti za tvůj follow. A vítej tady mezi náma, krásný večer, není nad nějakou velkou tlustou pořádnou klobásku. Kukimpy, mám se skvěle, doufám, že ty taky, krásný večer samozřejmě. A takže vlastně sobotní stream bude náhrada pro lidi, co nepůjdou na sraz? To neříkám, ale říkám, že mám připravený, doufám, že mě to vyjde, že se bude jakoby snímat ze 3 kamer, jednu kameru budu mít vlastně na kuchyň, druhou na terasu, kde je připravený grill a třetí si sebou budu právě nosit. A vlastně s ním je půjde i mikrofon, i zvuk, tak doufám, že to prostě všechno bude fungovat tak, jak má. No, nechte se překvapit, snad to všechno fakt klapne. Ahoj, kreveťáčku, krásný večer, ahoj, ahoj. Další problém je, že rodiče mají fakt jako internet na pytel, takže jsem zvědavá, jak to všechno nastavím. No. Kačko, Katie, krásný večer taky, ahoj. A lidstvo musí vymřít, jiná možnost nie je, aby za zemi ulavilo. No, jako jo, no. Ty brďo, to je dobrá úvaha. Odpověď, myslím, že mě je chyba v lidech a co se děje v sobotu, jsem trochu mimo. Kukisko, budeme dělat úplně první IRL stream, který jsem kdy v životě chtěla udělat, připravit nebo tak. A právě bych chtěla, aby to vypadalo fakt hezky. Takže v sobotu budeme grilovat. V sobotu si ugrilem nějaký masíčko, předpokládám, že bys asi naložila nějakou panenku nebo něco takového, ale ještě uvidím, že jsem se úplně nerozhodla. Spíš teďka pro mě je důležitý udělat tu technickou stránku, aby to bylo všechno v pořádku. Na D3 hodně těším jedna z mých nejher, já taky, a právě bysme měli začít hrát co nejdřív, protože jsem se na to vyhranila 3 dny a ráda bych to stihla. Jinak tenhle sobotní stream, ten IRL, je právě taková předpříprava, pokud fakt pojedu na dovolenou, tak abych věděla, jestli to všechno bude fungovat, jestli se budu moc připojit a tak dále a tak dále. Pousine! Hello, zrzavá veverko, dlouho jsem to nebyl. Děkuji za těch 25 bitů a krásný večer. Ahoj, ahoj. Vašík, odpověď na otázku? Ne, teda pokud nebudu dávat jídlo, tak budu mrtvý do sekundy. Ježkovi oči, ty jsi závislák na to jídlo. Odpověď od Zajíčka? Záleží od toho, jestli se budou rozhodovat pouze pragmaticky a budou chtít ušetřit zdroje pouze pro sebe, anebo budou mít i nějakou emoci. Ale spíš ne, bych řekla, protože stejně to budeme muset vymyslet my, aby si uvědomili, že mají vlastní vědomí.
Hele, já nevím, s tím strojovým učením a se vším okolo, ono to je asi jako mnohem komplikovanější, než by se na první pohled dalo zdát, ale chápu tvoje myšlenkový pochody, určitě. Luigi Golchano, Karolínko, krásný večer, ahoj, ahoj. A odpověď na otázku, začne to jako v Terminátorovi a skončí to Matrixem, pokud z toho neudělá lidstvo dřív Fallout. Všichni do krytů, Ježišmarja, jen to ne. Roboti se mohou stát hrozbou, pokud si necháme svět ovlivňovat nekontrolovanou umělou inteligencí. Už jsme u té AI. Yep. Jako, já si, že by se to mohlo zvrhnout docela rychle, ani se to třeba jako úplně neuvědomujeme. Dán odpověď, minimálně jsou hrozbou v tom ohledu, že můžou nahrazovat lidskou práci a z lidí budou tlusté líné svině, jako to bylo ve Volí. Úplně, když jsem začala, tak si vzpomněla na Volí, jak tam jezdějí na těch křesílkách, ty krásy. Úplně. A dlouho jsme neviděli pauzu. Hele, neboj, mám ji tady. Stačí, když ji... zatáhám za úško, jo. Je tady, neboj. Je vždy připravena. Tak. Ledová, úplně ledová voda, Super Mario, naprosto ledová. Hollywoode, Silpíku, krásný večer. Ahoj. A ledová voda je problém, však je osvěžující. Hele, v ledový vodě já si teda vlasy jako neumiju, jo. Masný vlasy, a co, budeš víc vypadat jako z IT, když přijdeš se zákazníkem? Hele, ale já nejsem ten typický ajťák, který má masný vlasy a lezou mu půlky z kalhot, jo, když se přehne. To fakt ne. On bude nějaký sraz? Hele, ty jeden lumpovatej. Gameplay, Kajčeku, Oteku, krásný večer, ahoj. A Kajček mi tady dal napisat drinku a děkuju, protože já se dneska celý den těším na skleničku a fakt to strašně potřebuju. Ne, nemyslím Rybanu, ale Nšoči, jsou to dvě různé postavy. No já vím, máš Nšoči a potom je Rybana a Rybana byla sestra Vinetua, ne? A po Nšoči právě pokukoval Vinetu, jestli se nepletu, ale hele, to je strašně dlouho, co jsem to koukala, četla a tak dále. Třeba jsem to popletla, je to dost možný. Backbele, krásný večer, ahoj. A tři kamery, já mám ale jen dvě oči. Já si myslím, že to zmákneš. Nesraz, Irelo stream, pávinko, Irelo stream. Takže dámy a pánové, na to, že jsme přežili dnešní den, který byl úplně na Pikachu, hnedka jak dočtu čet, tak to když tak zrekapituluju, ale fakt hrozný, já jako jsem ráda, že lapám po dechu. Cink, na zdraví. Ne, PO Box ještě není zlato moje. Ale vypadá to, že budeme mít už konečně merch, bylo by to super, kdybychom to stihli k tomu roku, co tady jsem, ale nevím, no. Jelikož streamuju 11 měsíců a 23 dní, tak to asi úplně nezvládneme, ale bylo by to super. Takže tam budeš jen ty, to bude smutná grilovačka a můžeme si vzít taky špekáčky. Hele, budu tam já a čtyři psy mých rodičů, jo, takže úplně v pohodě. Ono, abych to právě uvedla na pravou míru, tak moje rodiče jedou do Itálie na týden na dovolenou a já jim budu hlídat barák, budu jim hlídat pejsky a rodiče mají úplně skvělou kuchyň, která se mi hrozně líbí. Teďka má dobrý grill, ještě ho poprosím, aby mě doplnil takovou tu plynovou bombu pod grillem. No, tak jsem si říkala, že tohle bude taková fakt jako příprava třeba na nějakou dovču, abych mohla streamovat i zvenku a bude to taková zatěžkávací zkouška, jestli mi to ta moje technika, to všechno, co mám připravený, vydrží a zvládne. A o čem je ta hra? Ještě jsem ji nehrála a neviděla. Dej si vykřičník popis Verxíku a pak se na to mrknem spolu, o čem to je a o čem to není. Andrejko, krásný večer, ahoj. A víte co, my uvidíme ve Verky chodidla? No to nevím, to uvidí, záleží, jak nastavím ty kamery. Už dnes dáváme strojovému učení příliš velký prostor a pouštím ho se do oblasti, kde nemá co dělat. No, v některých oblastech by asi fakt nemělo co dělat. Úplně pro jistotu. Zase na druhou stranu strojový učení hodně pomáhá. No tohle je těžká otázka, Jehodo, jestli jo nebo ne. Na druhou stranu, pokud umělou inteligenci vymyslíme už JavaScriptu, tak jsme mrtví. Už teď je JavaScript docela hrozba pro všechny IT lidi. Třeba vypsat slova banana. Umím si JavaScript, boha. Takže v sobotu zapnu grill a budu se na tebe dívat, ať v tom nejsi sama. Hej, a to zní dobře, to zní moc dobře, to se mi líbí. To buď ráda, jak to není u nás, u nás teče hnusná hnědá voda. A to mě připomnělo hotel Cecil, jak se tam lidi koupali ve vývaru z té mrtvý holky. Ty jo, to je dobrý. No, jsi si jistý, že vám tam neteče voda z mrtvol nebo něco takového.
Naštěstí zatím existuje jen to strojové učení a skutečná umělá inteligence je spíše mýtus, no dočkej času. A počítám dobře, že příští středu to bude roční výročí na Twitchi, teda nemoje, to bude až v listopadu, jo, počítáš správně, no vypadá, že by to mohlo být na středu. Helgejte, krásný večer, ahoj, dobrý večer tobě. A máš krásné vlasy, sluší, Ježíš, děkuju Marceli, děkuju. A dobrá, já to tady proskroluju. Arnie nás všechny zachrání, jako Arnie, jo, Schwarzenegger, tak jo. Konečně budu streamovat na počítači, jsem to musel všechno nastavit, to gratuluju, to je super. A ole, prehni se, abychom viděli, či vravíš pravdu. Hele, nemám džíny, jo, takže žádný ohýbání nebude. Tak, to by mohla být vidno plenka? Fú, to já nenosím, nech toho. Odpověď ano, roboti nás mohou nahradit, to za prvé, a taky jsme jenom lidi, takže nevíme, co se strojíme a kde uděláme chybu. A tak vem si atomovou bombu, že jo, to je taky věc, která úplně prvoplánově, předpokládám, že nebyla vymýšlená k tomu, že prostě tady bude likvidovat lidi, no, to je klasika. Ježíš, Andrejku, děkuju. A Trdelníček, odpověď na otázku, nemyslím si, kladivo bude fungovat vždy a já zrovna s přístroji moc nekamarádím, takže mi to asi bude, nebude líto. No, já zrovna nekamarádím s tím kladivem, ale chápu tě. V úterý to bude rok, no, A myslím si, že bychom to mohli tak nějak oslavit třeba v pátek, v sobotu, nebo něco na ten způsob, že bychom udělali nějakou oslavičku. A Marceli, ty jsi mi dal unfollow, jo, po 4 minutách, to si děláš srandu, ne? Lumpe. A hrášičku, Bubble Bunny, krásný večer, čau. Ale můžeš jí to poslat, narvou jí do schránky. Ježíš, manko, to ne. Já byl dneska jenom doma a jsem nějaký KO, nic moc nálada, nic se mi nechtělo. Hele, to počkej, ještě řeknu, co mám dneska za sebou já, jo? A takže budu štěkanátky s barbecue omáčkou. To by mě naši dali, kdybych jim ugrilovala psa, jo, to je hrozný. Budeš mít merch pouze na svých stránkách, nebo i v kalhotkomatu? Nebudu prodávat kalhotky se svým logem. Ne, zajíčku, to opravdu ne. Minimálně zatím určitě ne. A příprava pro budoucího reálného muže, žena v kuchyni. No to si piš a udělám si nějakou pořádnou flákotu dýmkoušku. Klodyjaku, krásný večer. Ahoj. A takže u tvých doma bude house party, opravdu mladá veverka. No a co, tak jako... Ne, tak já mám fakt hroznou kuchyň a u rodičů by to bylo dobrý. A hlavně, když už musím hlídat ty pejsky, tak proč nespojit příjemné s užitečným, že jo? Aha, tak mám pro tebe špatnou zprávu, v sobotu nebudu na tebe koukat, když tam budou pejsci. Ty nemáš rád pejsky, jo? Ty brďo. A... Jako teoreticky bych mohla pozvat jednu kamarádku, ale vůbec si nejsem jistá, jestli by se před váma nestydila. Takže uvidíme. Ale jestli jo, tak já se zeptám kamarádky Teresky, jestli by chtěla nebo ne, ale neslibuju. Ale kdyby dorazila, tak je krásná, tmavoblasá a vysoká, jo, bacha na to, ale je teda zadaná, no. Stíny východče, parkařko, krásný večer, ahoj. A takže nás provedeš podobně rodičů a ukážeš tvůj dětský pokojík. Hele, dětský pokojík bych ti, Dané, ráda ukázala, ale můj dětský pokojíček je už dávno předělaný na pokoj pro hosty a nechtěla bych rodičům natáčet jejich ložnice a bráchovi pokojíček, protože to je zásah do soukromí a to ne. Ale tak jako potom spodním patře, který mají v baráčku, tak to určitě není problém. Hlavně mi nepodpál barák. No dovol. Pondělí jsem začala s příměstským táborem a zítra jedeme na laser game. To je bomba! Já chci laser game, strašně moc. Tak jo, v sobotu grillujeme, pridám se, budeme na chatě. No tak pogrillujeme si všichni spolu, jako to zní fakt hrozně dobře. Myslím, že Šoči je sestra Vinetua a pokukoval po její All Shatterhand, tak se nemýlím. Aha, tak jsem to pomotala, vidíš to. Takže po rybaně pokukoval Vinetu, ne, no tak já nevím, to je jedno, to asi není úplně důležitý konrázy. Já jsem si právě myslela, že, no to je fuk, jsem to zamotala. Dneska je teprve úterý a už víte, co bude v sobotu. No tak to si trapiš, máme týdenní plány z Dendo. Marku Dante, krásný večer. Ahoj zlato. A jinak ta sobota zní dobře, bezva nápad to, abych se taky připravil nějaký ty dobroty. No to si piš, nějaký pořádný dobroty. A jahodo, my tady máme teďka Squee Jam. Cat Jam samozřejmě taky, ale i Squee. Oteku, mám se skvěle. Děkuji za optání. A jestli někam
nám dát AI do nebo strojové učení, bude potřeba centrální vypínač, která schodí celou řídící jednotku. Celou centrálu. To se právě jestli mi stále, jestli by bylo možné, ale ta pointa není špatná. Vela kecáš, daj si drepy. Ne. Tak už jsem tu, nechcelo se mi zvany. To chápu, já Senky. Já kdybych si mohla vjíst do teplý vany, tak tam taky vlezu, já ti dám, jo, lumpe. Co jsi dneska dělala? Hele, dneska, jo? Takže v 8 hodin 30 minut mě zbudili zase sousedi nad náma, nade mnou tady okolo, jakoby přes to patro, protože přestavujou jádro. Takže zbíječka, vrtačka, blablabla, bum. Takže prostě od 8.30 asi do 12 hodin prostě bušení, bouchání. Já nevyspala, protože jsem šla spát zase samozřejmě hrozně pozdě. No takže úplně jako úžasný, výborný pocit, když se takhle krásně ráno probudíte. To byla taková první věc, jo. Druhá věc, zjistila jsem, že neteče teplá voda, takže prostě ve studený vodě se tak jako moc nevysprchuješ, nevykoupeš. Jako jde to, ale ne, brr. Takže další věc, úplně jsem z toho byla taková celá špatná. Došlo mě kafe, to je jak je docela blbý. No a ještě, aby toho nebylo málo, tak když jsem si vařila potom oběd nebo cokoliv dalšího, tak zase cítím, že nějaký sousedi tady vyhulujou, takže úplně zahulená kuchyň a tady obyvák. Takže fakt jako neskutečně. A ještě jsem neskončila. Karol, krásný večer. Ahoj, zlato moje. Děkuji ti strašně moc za ten resubscribe a ty jsi s námi už 2 měsíce. To vůbec není možný. Děkuju. Děkuju strašně moc a díky za ten týr jedničkovej dvouměsíční sáb, fakt díky. Marko Dante, stínový choče, párkařko, Klody jako hrášku, krásný večer, pokud bych náhodou zapomněla. Jo, to jsem ještě neskončila, jo, takže všude cítit kouř, je to hnusný, je to fuj, blablabla. A další věc, jo. Jak připravuju... Konečně rád slyším, že můj den byl procházkou růžovým sadem. Nazdík, LUL. Silpe, a to nejsem o konce, děkuji ti strašně moc za ten tvůj resubscribe a za těch 6 měsíců, co jsi tady s náma, děkuji strašně moc, posílám obrovskou pusu, děkuji. Právě ještě jako další věc, jo, aby jsme měli v sobotu všechno připravené na ten stream, tak já používám tuhle tu kamerku, to se jmenuje Osmo Pocket. A oni vydali od DJI, to je ta značka, která to dělá, ona to je stabilizátor obrazu a takový další věci, a vydala novou verzi, která umí streamovat, nebo má umět streamovat rovnou z tohohle z toho zařízení, třeba na Twitch, nebo na YouTube, nebo tak. No takže jsem si to objednala včera, dneska jsem si jela pro kamerku do Alzy, abych to mohla když tak vrátit, kdyby byl problém, protože jsem asi předpokládala, že nějaký problém bude. No, zjistila jsem, že ta nová kamera je úplně na hovno, protože se to seká a je to úplně šílený, takže jsem to tam ještě jela dneska ten samý den vrátit, takže úplně Kondrási, děkuju za těch 100 bitů, děkuju strašně moc. No, takže jsem se projela tam zpátky, že jo, pohoda, klídek, takže zase všechno vymyslet, tak jsem vymyslela jinou technologii a to vám když tak hnedka ukážu tady za sebou. Tohle je taky od DJI, je to starý už asi 3 roky a jmenuje se to, možná 4 roky, a jmenuje se to Osmo Mobile, do čeho dáte telefon a z toho telefonu de facto můžete streamovat a jde o to, že to má právě stabilizaci toho zařízení. No takže prodávají už 4. verzi a takže dneska jsem si objednala 4. verzi tady toho stabilizátoru, aby to mohlo prostě, abych já chodila a vlastně ta aplikace mě bude sledovat, budu tam mít tracking obličeje, takže vlastně budete chodit vždycky se mnou, když se někam přesunu. No, takže jsem zvědavá, co se dneska ještě podělá. Ještě by mohl třeba spadnout stream, že jo, nebo internet, pojistky a tak dále. Ale dobrý, tak já jsem se pěkně rozpovídala, půjdem tady dočíst ten chat a půjdem se vrhnout a rovnou na hru, co si o tom myslíte. To by asi šlo, ne? Jinak děkuju za ten level hype trainu. Děkuju strašně moc. Trubkošku, krásný večer, tebe jsem ještě určitě nepozdravila. A první Osmo Mobile, toto budu kupovat. Jo, Osmo Mobile 1, to je to, co jsem teďka ukazovala, to, co jsem měla vzadu, a jinak teďka vyšla právě ta 4. Dřepy si budeme dát cenky, až dočtu ten chat, protože se do toho musíme dostat. A Zajíčku, děkuji ti strašně moc za gifta pro imidži. Děkuji, zlato moje. Děkuju. OK, takže jdeme dál. Vařící stream, přesně tak, stínový chuče, bude v sobotu. A štěkací karbanátky. V sobotu budu na dovolené a já nebudu mít Wi-Fi.
To já ale přece naprosto chápu, úplně, stoprocentně. A zadaná je tělesná překážka? No není to tělesná překážka, ale jenom abyste si jako na moji kamarádku jako nebrousili drátky, jo? Já si jich zeptám a uvidíme, jestli jako bude chtít nebo ne. A Kajčiku děkuju, zlato. Míro Mirček, krásný večer, ahojky. A ne, ani na to nemyslíš, žádná oslava příští víkend, já tu nebudu. Je, a co v pátek, budeš tady ještě v pátek, nebo to už taky ne? A ne, že na tebe nebudu koukat kvůli psům, ale že budu koukat na psy a ne na tebe. No to je jasný, holky jsou jako skvělý, jsou úplně dokonalý. Francouzský buldočky, doufám, že máte rádi francouzský buldočky. A to, že je zadaná, je v pohodě, mám pár dobrých argumentů. A sakra. Grilované veverky a psy, celkem super, začne víkend, to si teda píš, že jo. A ding dong, pospíš si, já čekám, já taky. A laser game, v tom jsem Bill King. Já laser game chci strašně moc se zahrát, no, myslím si, že mě to hrozně bavilo. Siči, krásný večer, čauky. A děkuju za ty pěkný copánky, tyjo, já tady jsem mlela z posledního, abych neměla mastný vlasy a vám se to líbí, to není možné. Marku, děkuji ti strašně moc, ty kráso, 8 měsíců, děkuji za tvůj resubscribe a posílám ti jednu velkou chlupatou veverčí a zablešenou pusu. Děkuji strašně moc. Tak, 8 hodin 18 minut a Zajíček tady píše, osobně si myslím, že AI bude chtět být decentralizovaná právě proto, aby se nedala vypnout. Rovnako se, jako se nedá vypnout Bitcoin, iba zakázat v jednotlivých štátoch. Podle mě se to nedá centralizovat, no. Došlo kafe, si přijď, já dostal na narozeniny kafe, že to mám na 2 měsíce. Počkej, tu hromadu máš jenom na 2 měsíce? Ty seš teda šílenej. A konečně mám šanci využít své DBH emotes. OK. DBH, co je DBH? Jako Dechard Deviant. Aha, ty brďo. No, mně se dnes skoro podařilo podřezat si žíly v práci, naštěstí to byl jen škrkanec. Ty ses jenom lehce škrábnul, ty jsi taky, ty chlapi nic nevydrží, dneska to je hrozný s váma. A trubkošek ano, ale ne hned, ale jednou se to zvrtne, vždycky se to zvrtne, to je úplně jasný, naprosto. Zajíčku, děkuji tě za dalšího giftu, děkuji za týr dvojkovýho gifta pro pana Jahodu, děkuji. Moc děkuju. Bradypusku, Luďku, krásný večer. Ahojky. A už budeme u konce, 8 hodin 20 minut, super. Pávinka, nemyslím si, že robot jako takový může být hrozbou pro lidstvo, ale hrozbou pro lidstvo může být člověk, který nějakého robota naprogramuje k tomu, aby škodil. Jo, to se může stát velice snadno a jednoduše a myslím si, že právě tahle hra by teoreticky i mohla být tak trochu příkladem toho všeho, že jo? Zdendo, děkuji ti strašně moc za těch 100 bitů, děkuji moc a ty brďo, Rinský folk rybe, doufám, že jsem to přečetla dobře, děkuji ti za follow, děkuji, Rinský, vítej tady mezi náma. No pát streamu bych opravdu nepřivolával, no radši ne, no. A v sobotu budeš mít jednu obrazovku nebo tři, no jednu, to víš, že jednu. Já si myslím, že ještě předtím si dáš drepy, ano, dámy a pánové, kdo z vás se mnou dá 10 drepů, dejte jedničku do chatu a kdo na mě úplně zvysoka prdí, dvojku do chatu, prosím pěkně. Takže jedničku budete se mnou dřepovat a dvojku na mě úplně prdíte a ahoj Bleku Tomahavku AK nějaký Vítko, krásný večer. Zdravíčko. Míra píše, zdravím, jaký byl den, nevím čím to je, ale každý den je hezčí a hezčí. Kdyby si byla v mé věku, dal bych si s tebou říct, jestli mi rozumíš. No já budu dělat, že ti nerozumím a to dělá to světlo, to je jasný. Děkuju Míro, děkuju strašně moc. Neboj drápky si brusa všetci na teba. Ježiši Maria, klídek, běžte si dát to studenou sprchu, jo? Šup. Přemýšlela jsem mezi Smooth Q, nebo jak se to jmenuje, ale Osmo Mobile, tak Osmo vyhrává. Hele, já mám strašně ráda DJI produkty, ale pokud si budeš kupovat Osmo Mobile, tak fakt kup si tu 4, kup si tu nejnovější, tu, která je bílošedivá. Ta myslím si, že to jako fakt bude stát za to, no. A jestli chceš, tak já ti to oskouším, Lazarusy, teoreticky bych ji tady měla mít zítra nebo pozítří a dám ti echo, jaký to je, jestli mě to vyhovuje nebo ne. Neviditeli IQ. Krásný večer, čauky. A počkat, na chvíli jsem to nebyl, o jakou kamarádku jde? Hele, uvidíme, jestli nějaká kamarádka vůbec bude, krtkošku. A teď jsem si uvědomil, že když se bude grilovat, tak bude jídlo, takže adopční list chceš poslat na e-mail nebo na Discord, k čemu by byl jako takhle elektronický. Francouzský buldoček, chutná to jako kuře? No tak určitě to chutná jako kuře, to si píš, že jo?
A kukisky, by si udělat drink, to je jasný. A to je ten pes velikosti čivavy, ne, ten je trochu větší. To je takový, je to větší, ale naši je mají malinký, takže... Ale není to čivava, to určitě ne. A Blacky, děkuju strašně moc za těch 10 bitů a děkuji za těch 50 bitů před tím, který se nepřečetli. Ahoj Skvíno, vzhledem k tomu, že jsem tu o 5 dní později, jsem sásku asi prohrál, viď? Já to vím a jen co mi vyndaj stohy ze zad, ti i pošlu ten trest. A doufám, že se máš krásně a ne jak já, rád tě zase vidím. Já jsem Blacky dneska měla úplně den na hovno, pardon, že to tak říkám, ale úplně šíleně, až teďka se to začíná lepšit s váma, takže neboj, jsme na tom stejně, ale to zvládneme, to ustojíme. Děkuju za ty byty, díky. A já mám koupené vstupenky na festival Ostrava v Plamenech a on je právě v pátek a v sobotu, takže bych tu nebyl dřív než po půlnoci. To mě strašně mrzí, Dané, to mě strašně mrzí. A tak na druhou stranu, to bude úplně skvělá akce, to bude úplně suprový. A šup, šup, čekáme na dřepě na tu hru, no a hned se musím do toho dostat, tak nepište, ať můžu to začít. Jedeme do Itálie, postaráš se nám o Bobika. Bobika? Bobika. Detroit Become Human, ty emo jsou z Deschant Games Community, Brian Deschant hrál hlavní postavu této hry. No tak to je paráda, jak to tady budeš spamovat o 106, Karol, to je úplně jasný, že jo? Že jo? Tady máme to hlasování s dřepama, máš plnou pusu práce, no evidentně. A dneska na tebe prdím, sekly se mi záda, hele, seklí záda nejsou dobrý. 38% se mnou dřepuje, 52% z vás na mě úplně zvysoká prdí a jdem na to, 10 dřepů incoming. Tak jo, šup tam s tím. Takže 10, jo? První, druhý. Šestý, sedmý, osmý, devátý a desátý. Díky, ty bláho, teď si uvědomuju, jak je tahle hra skvělá a jak super budou tyhle streamy. No úplně se na to strašně těším, takže na to musíme hnedka mrknout. A po dlouhé době je taky super, neviditeli. Samozřejmě. Dnes jsem se byl koupat v řece psa a plaval jsem s ním a studenou vodu mám vybranou na 2 týdny. To naprosto chápu. Naprosto to chápu. Poprvé se stalo, že autonomní dron zabil muže, aniž by byl přikázáno člověkem. Nekecej, máš nějaký článek, jestli jo, tak nám ho hoď do zajímavostí na Discord. Buď tak hodný. Ahoj, hajdesku. Krásný večer. Čau. Ty brďo, to víš, že zvlákneme, určitě to zmákneme. A no já měla mega zlý víkend, takže se můžeme trumfovat, ale je to strašné, strašně long story. Hele, já prostě to přežijem a bude to dobrý. Proč se Sony rozhodla lemčovat tituly z PlayStation na počítač, že by jim naháněl strach Microsoft a jeho Game Pass? 100% jo? A ako se jí rozprudila krv v těle, to se bude skvělo hrát. Teraz to sypíš, jsem úplně zčervenala, že jo? To je naprosto jasný. Ale Vitajle, krásný večer, děkuju ti za pochvalu, děkuju moc. A Alenko, jestli těž, Alenko, Andriko, jestli ti křuplo koleno, to není dobrý. Do karotky a mrkvičky zase jen od značek strujovce a žádný emo, protože už máš teďka všichni, to je úplně jasný. Ahoj Fofolko, krásný večer, já už tady takhle stopnu hudbu a pustím si tady Detroit, aby jsme na to mohli rovnou skočit. Děkuji ti Fofolko za těch 15 bitů a posílám zbyteček. Já děkuji za ten zbyteček samozřejmě. A já byla v sobotu na první dávce vakcíny a až dnes mě konečně přestalo bolet celé tělo. Kde je to trůfování? Hele, jako rekonstruujou nad tebou byt, jako nade mnou. Jestli ne, tak tě trumfuju o 106, protože to je fakt hrozný. Jakože fakt je to naprosto šílený, no, co se děje. Tak já už tady přepnu, poprosím moderátory, pojďte mě to přepnout nahoru, buďte tak hodný. A Blacky, děkuji za těch 40 bitů, děkuji strašně moc. Mě dost překvapila ta nová konzole Steam Deck s Linuxem, mají krok pro stream, velký krok pro lidstvo. Já jsem na to ještě nekoukala, no, ještě vůbec. Tak, mě by se tady měl nastartovat každou chvilku ovladač. To si mě, nedělejte si srandu, že se mi teďka hajzlík nechytne. OK, tak jo, dejte mi ještě vteřinku, já to tady ještě musím přepnout, ono mu to občas trvá, než se synchronizuje. Tak jo, zapnout, vypnout, klasika.
Tak, odpověď roboti, asi jako střelné zbraně, ty jsou taky nebezpečné jen v rukou nebezpečných a blbých lidí. Otázka je, co udělají, až dostanou vlastní inteligenci. Dobrou otázka také je, zda v nanoboti, co mohou být hrozbou pro lidstvo. Dnes jsem si byl pro druhou dávku do paže, tak uvidíme, co se mnou udělají, zda mě ovládnou a zničím lidstvo. Já myslím, že to bude dobrý. Já myslím, že to bude naprosto v pohodě v Radipusku. A poděkuji za Hype Train. Počkej, nám hrál Hype Train. Ježíš Maria, nám dojel Hype Train. Děkuju. Děkuju za Hype Train. Já tady nastavuji ovladač a jsem úplně z toho taková celá to. Taková tumpachová. Tak jo. První kulturní akce po roce a půl, a na které budu a vychází a tvoje výročí. Ještě, že dáš 24 hodinový stream, to ne, to by bylo strašně dlouho. Počkat, zvuk funguje špatně. Jakože fakt? Jenom když jsi ve hře? A jak mám opravit zvuk, když říkáte, že zlobí, jenom když jsem ve hře? To je pruser. Jakože v něm něco praská, jo? Notloro, krásný večer. Ahoj, ahoj, ahoj. No, tak to mi řekněte, co s tím mám ale udělat. Oprav zvuk. Teďka je to v pohodě, jo? Když mluvím... takhle, teďka je to v pohodě, nebo teďka to zlobí taky? Když to porovnáme. Teďka to taky zlobí, ok? Takže to nebude scénou, ale bude to přímo v tom mikrofonu jako takovým. Dobře. Ahoj Stormy, krásný večer, čauky, čauky, čauky. No, to je hezký. Já se tady můžu podívat na nějaký filtříky, můžu tady zkusit něco trošku povypínat. A trošku to tady upravit, jestli to třeba nebude lepší. A předtím, když jsem ještě restartovala tu hru, tak to zlobilo nebo ne? Tak vteřinku. Musíme to trochu dát dokupy. Už je to lepší, jo, teďka. No, jasně, no. To dělá ta hra. Do prkvančic. Tak mě dejte vteřinku, já to tady musím malinko poťukat, aby to bylo v pořádku. Nemáš tam nějaký bordel? Lazarusy, do prdele, kurňa fix. Tak jo. Právě jsem zkoušela zvuk, aby to jakoby nebylo třeba moc nahlas, nebo aby vám to jako bylo v pohodě, ale je divný, že by hra způsobovala něco takového. A to tady zkusím ještě poladit přímo v té hře, ale dělá to teda mikrofon, nedělá to zvuk ve hře, jo? Nienor, krásný večer, ahojky, ahojky, jsem to zakřikla, přesně jahodu. Je mi to úplně jasný. Tak, důležitá otázka. Jak to teďka vypadá? Je to furt špatný, nebo už je to v pořádku? Já se to tady ještě trošičku poťukám. Furt je to špatný, jo? No, tak to je hezký. Už zase? Praská. Dobře, pokud praská, tak já bych tady ještě zkusila udělat jednu věc. A... vteřinku. Tak, když teďka budu mluvit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, je to lepší? Je to lepší? Teď je to dobrý, jo? Dobře, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, pohoda, to je a strašně divný. Já tady mám takyž to noise gate, který jsem si nastavila, na chvilku jsem ho deaktivovala, OK. Anitko, krásný večer, čau, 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 takže takhle dobrý, jo, takhle by to bylo v pořádku. A ještě teďka potřebuju vyzkoušet jednu věc, teďka když budu počítat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, je to lepší? 1, 2, 1, 2, 1, 2, teď to zlobí, do prkínka. Když je hra v popředí, tak to zlobí, takže teďka to bude v pořádku. No, co by s tím ale uděláme? Dobře, tak já zkusím ještě jednu věc. No, teďka už to bude zase dobrý, že jo, protože to nemám v popředí. Takže mikrofon je v pořádku, ale nějak si to prostě nerozumí, když mám puštěnou hru. To znamená, že ta hra by byla třeba hodně náročná. Ty víš, co s tím uděláme? Ani mi to neříkej. Ghost Variora, to ne. Já tady zkusím ještě udělat jednu věc. Ahoj, Borkure, krásný večer! Čau, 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 čau. A jedna z mých nejoblíbenějších her ever u jedné z mých nejoblíbenějších streamerek ever. Tož happy anniversary. Ty seš úplně skvělej a já ti strašně moc děkuju, akorát nám to tady teďka strašně zlobí a já se to snažím nějak vyřešit. Borkure, děkuju ti strašně moc za těch 10 měsíců a díky za ten resubscribe. Moc, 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 moc děkuju, posílám obrovskou chlupatou a zablešenou pusu.
A za ty krásné slova taky. Děkuju strašně moc. Je to graficky náročná hra? No jasně, no. Hele, já to tady teda snížila teďka na střední grafiku a uvidíme, jestli třeba tohle se teďka nebude lepší. Ono prostě asi s tím stýdám sem to jede. Jak to zní teďka? Jak to je teďka zvuk? Jestli furt jakoby jsem špatná. Jsem furt špatná, jo. Dobře. Pořád to praská. Jakože praská mikrofon, jo. Že přímo praská. Furt na prd. Dobře, takže tímhle s tím to nebude. Já tady zkusím ještě něco udělat. A to znamená, že když mám aktivní hru, tak tohle prostě zlobí. Haniulečko, jupu, krásný večer. Nene, prostě padá bitrate na zvuk. No, ale jak by to mohlo souviset s tím, když streamuju hru? Když mám puštěnou hru, tak nejde mikrofon. Není to kvůli vytížení grafiky. No dobře, ale co jiného by to mohlo dělat? Nebo spíš, jak bych to mohla opravit? Tohle to mě teďka jako fakt nic nenapadá. Možná ještě tady. Vyčistit mikrofon? Já tě, Stormy, asi vyčistím. To ne, to určitě ne. Já tady ještě zkusím tohle poťukat. Padá bitrate. Dobře. Tohle mě nepomůže. Jenom taková otázka, když teďka budu počítat do 10, teď je to v pohodě, že jo? Teď to nepraská. Když tě všechno zradilo, pomůže ti kladivo. No, nazdar. Teďka, když mluvím, tak je to v pohodě. Toho jsem se bála. Dobře. Kouknu, jestli tady třeba někde něco nestahuju, jestli to nemám nějak zatížený, ale tady evidentně všechno jede. Ne, to dělá ta hra podělaná. Ty brďo, v čem je změna puštěná hra? Vždycky, když mám puštěnou hru a jsem na popředí, jsem v té hře, tak to zlobí. Ještě možná jedna věc. Tohle jsem právě nemohla vyzkoušet, aniž bych streamovala, no. Jako, přesně, jako kdyby se to s něčím pralo. Dobře. Teď je to zase na prd, co? Já to zkusím teď ještě vypnout a zapnout. Ještě jsem tady zkusila nějaký změny. Kdyby to dělalo pořád, tak by řekl, když máš externí zvukovku, tak jakou má citovou teplotu? Hele, citovou ne. A můžu ještě zkusit jednu věc. Vteřinku. Op. Jsou jenom takový jako pokusy, jo. Jestli mě to tady něco nejede. Moje zvukovka je v tom mikrofonu, takže to nám nepomůže, jako by to mělo mít. Zavolejte Roba, jo? Hele, Jolanda, velký špatný. Zkusíme to teďka ještě jednou pustit, jo? Já jsem si tady ještě něco poladila, tak uvidíme, jestli to pomůže. A teďka jsem teda fakt zvědavá. Je to skutečně nedostatek výkonu. Tohle je důvod, proč někteří streamři používají streamovací PC, aby zkusili reboot systému, ale nevím. To je otázka, jestli by to pomohlo, no. To je ty brďo. Haniličko, krásný večer, jestli jsme se ještě nezdravili. A je to marný pokus a zkus vypnout bezdrátový ovladač. Jo, to jsem právě taky teďka udělala. Teďka důležitá otázka, je to furt špatný. Co s tím budeme dělat? Slyšel jsem slovo kafe, to ne. Praská mikrofon při streamování hry. No, dobře. Zahrajeme si Ghost Variora, to ne. Můžu zkusit mikrofon strčit ještě do jiného USBčka, jestli by se to třeba nechytlo, ale trošku se bojím, že tohle je spíš takovej pokus omyl. Takže mě dejte chvilinku, já to tam zkusím přepnout, jo? Dejte mě vteřinku. Jedna. Slyšíme se? Raz, dva, tři. Vy jste mi tady dali pauzu! Hele, holky mi nic neporadili. To je na prd. No, zkusíme to znova pustit.
Slyšíte mě bezvadně. To je super, ale já mám vyplou hru, takže teďka to zkusíme nastartovat. A já i přemýšlím, jestli si třeba nevzít nějaký jiný jako mikrofon, no, nějaký úplně původní, se kterým jsem streamovala z začátku. Ta hra je pár cara, to je vážně tak náročný? Je to hodně náročný a já to zkusím teda znova nastartovat. A zkusím si tady připravit svůj jiný mikrofon. Není to mikrofonem? Furt to praská. Dobře. Tak jo. Prásk, prásk, prásk. To je pěkně v háji. Ale grafiku jsem snížila hodně. Aby to když tak šlo i bez ní. A já to chci jenom zkusit. Hele, za pokus nic nedám. A tuhle hru si s vámi chci hrozně moc zahrát. Tohle by mě hrozně, hrozně brzelo. Takže... Já si to tady takhle přepnu a zkusím ještě druhý mikrofon pro jistotu. Tak, jak se to tady dělalo? Uf, tak. Audio input. Tak, šup. Tady budu muset připnout ještě druhý. Ještě potřebuji jeden kablík. Tak teďka, hop, nesnižuj to moc, aby jsme to neměli Minecraft. Ne, já jsem to zkoušela snížit právě i na nízkou a taky to nefungovalo, jo. Takže tohle by asi úplně nešlo. Šup, hop. Teď by se mě to mělo chytit. Aha. To nemůže být výkonem, to je blbost. Minuta hra žere určitě 0-0 nic. Hele, podle mě to výkona nebude, ale uvidíme. No, Šárinko, Ledvinko, Tomáši, Jane a THH, jedničko, Xko. Krásný večer, čauky, čauky. Minecraft by byl strašně škoda s touhle hrou. Akorát potřebuji ještě druhý adaptér. Na to jsem teda nebyla připravena. Uvidíme. Dejte mě vteřinku. Tak tady mám ještě nějaký další sluchátka, až bych použila mikrofon z nich. Tak. Jako takhle, mám koupenou novou grafiku a to by to dělat nemělo, to je blbost. Třeba za to může nějaká funkce, koukni do nastavení. Koukala jsem právě do nastavení té hry a tam už nic dalšího nebylo. Já se podívám, jestli by mě tady to bralo, jakože to je nový input. Ne. Tenhle ten mi to takyž to vůbec nevezme, což je zajímavý. Hele, já mám dneska úplně mám den blbec, naprostej den blbec. Tohle nebude fungovat na mikrofon. Aha, moment, ale teďka už jsem mě chytil ten, co mám na sluchátkách. Super, akorát to je teda v systému. A doufám, že nebudu muset restartovat počítač. Dobře. OBS Settings Advanced Scene Buffering. Aha, ok, počkej. OBS Settings Advanced, jo? Aha. Kouknem na to. Advanced a Scene Buffering by tady mělo být někde, jo? Říkáš. A... Hledám. Jako tady je akorát Audio Monitoring Device, to nic. Recording, Replay Buffer, to ne. A Reconnexe. Já vám to takhle, když tak ukážu. Co to tady máme? To je hrozný, co? To je na dlouho. Hele, já zkusím ještě tady ten jiný mikrofon, který tady mám připravený. Tohle to dáme do kša. Tak. Zkusím ještě ten, co mám teďka u sebe tady. A možná budu slyšet za chvilku dvakrát, ale to bychom když tak vyřešili. Šup. Tak. Jedna, dva. Aha, tak tohle se teďka vůbec nechytá. Nejsem slyšet dvakrát, že ne? Ahoj, Micinečko, krásný večer. Nejde mi spustit hra. Vůbec. Ten usluchátek jde dobře? Třeba zkusit jinou hru. Třeba Oriho, že jo? Ha. To ne. Hele, já asi nejsem jistá, jestli to nelupe furt, i když nemluvíš, jenomže mluvíš často. No jasně, no. To je klasika. No, takže tenhle ten
nejde přidat. A já si myslím, že to je tím, že když jsem ho připojila, tak bych chtěla restartovat počítač, což bohužel nemůžeme. Já se ještě podívám, jestli bych ho tady mohla dotáhnout jednou, ale to asi nebude ten případ. Raz, dva. Řekni, že to nelupe, když jsem vypla hru teďka, že jo? To je klasika. Jedna, dva. Ne, kde pak? Tenhle ten mikrofon se vůbec nechytne teďka, no, bohužel. Když ho tady mám přidaný. No, tak co s tím budeme dělat? Ještě teoreticky bych tady mohla mít hardwareový tlačítko, a který samozřejmě mám zamáčklý, ale to nedělá taky nic. A ještě jednou kouknu na properties a kde pak? Ještě se pám tady do Windowsu vteřinku. Myslím, že to nedělá prostě mikrát, ale obecně jakékoliv zvuky, takže to lupe. A počkej, a teďka to taky lupe? Nemám vymáčklej, mám ho v pořádku. Vánku, Žižkovský maniaku, krásný večer, čauky. Nebo budeme hrát i s praskáním, Cloud taky hrál Antidol s několika sekundovým rozhozeným zvukem. Ne, to ne. Nemám mute mám v pořádku. Mutem to není, to tady je nastavený. No tak teď nelupe nic, dobře. Ještě zkusím jednu věc. Lupalo to jenom s tou hrou, to já vím. Teď ne, ale když byla spuštěná hra. Jo, dobrý, to se rozumíme. No teď je zvuk v pořádku, to jo, no, bohužel. Vteřinku, zkusíme ještě další věc. Ale trošku se bojím, že tohle nebude mít řešení, no. Nemůžeš si pustit odposlech do HyperX? Sice se budeš slyšet, ale budeš vidět, kdy to praská a kdy ne. To ne, to není úplně řešení. A nastavení ve hře, ne, koukala jsem a nastavení ve hře mi přišlo, že to není. Ona ta hra je na pozadí a když ji dám na popředí, tak to začne tohle to dělat. Dobrý, tenhle mikrofon, nevím proč, ale nejde. Ještě zkusím, já tady mám totiž tady ten malý konektor a ono to s ním občas strašně zlobí, takže já to tam zkusím ještě jednou přepojit. A teď je to zase špatný, že jo? Teďka zase praskám. Skvělý, pauza ne. Tak. A tak. Teďka tady mám vstup mikrofonu. Tak, výborně. Mikrofon jede. Nebo aspoň to se to tady jako tváří, že to jede. Mně teďka nejdou ani sluchátka, tak to je fakt úžasný. Dobře, Nemezisko morný, krásný večer. Čau. A... Mě teďka normálně praskají i sluchátka. You know, Detroit was on the Underground Railroad? Ukáž ruce, proč mám ukázat ruce? Technické závady nemá nikdo rád, to si teda píš, že nemá. Tak. Tohle je teda hezký. Tak, ještě zkusíme. Moment. Dejte mě vteřinečku. Jo. Tak, a tak. Zkus jinou hru, jestli to bude dělat taky nebo ne. To bychom mohli zkusit jinou hru, ale já si myslím, že to bude to samý. Tak, sluchátka mi teďka jdou. A mikrofon by měl jít taky parchant. Dobře. Rukama to nebylo, to si píš, že rukama to není. A lidi, hlavně klid, technická závada není na vašem přijímači. Jo, buďte v pohodě, technická závada rozhodně není na vašem přijímači, jen na mém přijímači. A já tady ještě kouknu na jedno nastavení. A jestli bych to tady mohla dát. Tak. Kdybych aspoň rozchodila ten druhý mikrofon, aby jsme věděli, že bude v pořádku, tak by to bylo super, ale... Trošku se obávám, jestli to rozlouskneme. Zkusila si to hodit z okna? Ne, to jsem neskusila. Nastavení z mikrofonu. Bomba. A šup. Jaký to je koukat na člověka, který se snaží to tady rozchodit? Jaký to je pocit? Dobře. Tak. Dobře. Tady nic nerozchodíme. No jo, den blbec, dneska to taky mám. Kdo z vás má dneska den blbec? Dejte jedničku do chatu. Normálně dejte jedničku do chatu, jestli máte taky den blbec. Protože já ano. Já evidentně ano.
A jaký máš audio bitrate, jen pokus ho změnit v OBS outputu? Počkat, tak kouknem na to. Říkáš OBS output? OBS output? Kde to bylo? A můžu poprosit moderátora, aby mě hodil tu zprávu od Remka? A streaming audio bitrate, jo? Output. Streaming mám tady, jasně. Bitrate 4500 tady je a je to tady ale zakliknutý, že s tím nemůžu nic dělat, když streamuju, když to mám puštěný teďka zrovna. Audio track. Tak a audio je tady 160. Bitrate 160, nevím, jestli to je dobře nebo špatně teda. 160 tady teda je. Vypadá to, jako by si řídila letadlo. O můj bože, aby jsme nespadli. Nic dneska zaspíváme si prší. Jasně, ještě, že nedává kuličky, hádám, že by taky nešly. No jako můžeme zkusit pustit něco jiného, ale to je nesmysl, jako to je blbost v tom případě. Je 160 v pořádku, nebo není? Jako můžu to samozřejmě vypnout a zapnout ten stream, ale jako když to předtím fungovalo. A když to teďka neprská, tak by to mělo být v pořádku, že jo? A je tam ta 160, no. Rozsadil jsem si externí hard disk, je, to naštve. To naštve, Míro, určitě. A jako zkusil bych to změnit, ale asi bys to musela vypnout. Hele, já to vypnu, ale řekni mě, kolik si našel, že bych tam měla mít u toho audia, u toho bitrateu. Že bychom to tady trošku změnili. Strašný, co ty, tohle, to člověk maká, aby jsme to stihli dohrát. Píchnul jsem pneu u auta, když jsem měl polní cestovat spolu s kamarád IT technik, se nemohl odpustit v týpek, co zkusit vystoupit a znova nastoupit. To chápu. Dobře, já teďka vypnu stream. A za chvilku ho znova zapnu, tak když tak počkejte na vašem přijímači a já doufám, že to rozchodím. Takže to bude jenom tam a zpátky, vydržte chvilku. Záleží i na rychlosti internetu, internet mám úplně skvělej, internet mám naprosto skvělej. Tak jo, já to na chvilinku vypnu a hnedka jsem tady.